vyhráli na hřiště soupeře Kouříně Vsi 0-3. Dnešním hostem tedy hosté z ČHA FC Praha. Na 20. minutě náš začínající 61. minutě náš tým srovnává na 2-2 po Tak začínající 61. minutě náš tým srovnává stav utkání tedy FC PK ČHA FC 61. Oh!
Tak máme tady přeci jenom vyrovnání a samozřejmě tuto chvíli už... Tak máme tady přeci jenom vyrovnání a samozřejmě tuto chvíli už končí dnešní utkání, ale přeci jenom slavíme ještě branku.